nacházíme se na Starém Městě v podkroví a tady mám ateliér, kde takový menší přípravný ateliér, kde maluju menší věci a jenom akrylem a potom si je převážím za Prahu. U Říčan máme takový větší ateliér rodiny, kde maluje celá rodina, vlastně otec i matka. A já tam mám i sochařský ateliér, kde dělám velké sochy z kovu, vlastně z takového, tomu říkám šrot art, což jsou staré a autodíly vyhozené a to různě smažu elektrikou a plynem. Mě napadlo asi ve 20 letech, nevím, si to vzalo, jestli to bylo nějaký dědečkovi geny, nebo kde se vzal ten nápad. Tak jsem jednoho dne říkal, naučím se svařovat. Tak jsem poprosil známého, ten mě naučil svařovat a říkám, z čeho? No tak říkám, mám tady zbytek nějakého kombajnu rozloženého, tak říkám, no tak, ale tak to je zase velké, tak jsem udělal jednu velkou sochu a říkám, to ne, to je strašně velké, to váží půl tuny, to ne, jak to bude přenášet, tak jsem udělal trošku menší, ty už vážily jenom 350 kg, ale jsou to většinou součástky ze sběrných dvorů, z těch skládám sochy, to jsou většinou autodíly, různé součástky, kulatiny, pásoviny, šrouby, matky. Dělám vlastně sochy figurální, ty dvoumetrové, divadelní tématiku, třeba Dona Kichoza, Sancho Panza a takové. Nesmírně to baví, je to ten kov velice tvárný, tak jako já jsem hlavně malíř, ale občas se dostanu i k soše. Moje technika je, já tomu říkám, lirický expresionismus. Když se podíváte na moje obrazy, tak já mám taky se tam mísí víc stylů. Je tam trochu exprese, trochu abstrakce, trochu imprese, realismu. Vždycky abstrahuju pozadí a vždy na tom obraz zaostřím na něco reálného. Mám spoustu sběratelů, dokonce mě teď překvapilo, že se umí ozvat v pravý čas, že zrovna v téhle těžké době se ozvali dva, kteří mě sbírají už spoustu let. A to mě právě žene dál. To je obrovská motivace, když někdo mě sbírá. To je něco tak úžasného, že